Proč máš vlastně Patreon? To tě nemohou živit investice? Píšou ti více holky teď, když jsi více známý? Očividně. 350 tisíc. Aha. Když se bavíme o alkoholu, tak piju fakt jako hodně. Jednu konkrétní, ultimátní, pravdivou radu, tak je, když už míš všechny tyhle věci, tak nemůžeš zůstat chudý. Tak jo, vítejte na Bali, konkrétně na Nusa Penidě. Já tu mám dopoledne a točím pro vás speciální díl, protože já jsem se vás zeptal na otázky ohledně investování, ale taky osobní otázky na mě, na tělo, protože toho dostávám spousty a věřím, že zrovna nyní je takový správný čas dát si takový upřímnější díl. Takový díl bez cenzury, takže si vemte kafe, vemte si pivko, čaj nebo cokoliv, co máte rádi a pojďme na to, protože ty otázky byly opravdu super. Nejprve ale taky nutné poděkovat vám, kteří jste sice nenapsali žádnou otázku, ale napsali jste mi, že děkujete, že třeba moje videa vám pomáhají investovat, nebo že vám změnili názor na investice. To mám úplně největší radost. Vážím si toho a do tohle dílu jsem se snažil opravdu vybrat otázky, které za mě pomůžou největšímu počtu lidem, když si na ně odpovíme, ale taky vybral jsem otázky, které se nejvíce opakovaly třeba v různých formách. Takže pojďme na první otázku. Dá se vydělat balík čistě z nuly? Jasně, že dá. A já znám opravdu spousty lidí, kterým se tohle povedlo. Pokud tedy definujeme balík jako třeba množství peněz 10 a více milionů, tak jasně, buď můžeš mít velice dobře placenou práci a investovat, anebo budeš podnikat a investovat. Když se bavíme o tom balíku z nuly, tak vždycky nejnižší vstupní náklady máš ve službách. To znamená, že ty jako podnikatel obětuješ svůj čas a obětuješ svoje znalosti, které máš. No a samozřejmě tvůj zákazník ti za to platí peníze a služby mají typicky taky nižší obraty, to znamená, neuděláš na službách, typicky pokud nejsi obrovská třeba daňová kancelář, stovky milionů korun. Nicméně, jelikož obětuješ primárně svoje know-how a svůj čas, máš vždycky vysoké marže. Je to tedy takzvaně velice lean cash flow business. Ono obecně nejlepší je podnikat vždycky v tom, kde je nějaká bolest, jo? A kde ty jako podnikatel dokážeš tuhle v uvozovkách bolest těm lidem pomoct vyřešit. Ono obecně jsou tři velké odvětví v vozovkách té lidské bolesti a taky jsou to vlastně odvětví, kde vždycky najdou podnikatele uplatnění. A to, že tu ty odvětví vždycky budou pro tebe jako podnikatele, znamená, že můžeš vzít ten kus koláče a urvat si ho pro sebe. To první odvětví jsou vztahy. Ano, lidi se vlastně kvůli vztahům nějakým způsobem trápí a dokáží jim nějakým způsobem pomoct. To druhý odvětví je rozhodně zdraví. Jo? Když nemáš zdraví, tak nemáš nic. A samozřejmě člověk, který dokáže nějakým způsobem druhému člověku zlepšit zdraví, nebo mu pomoct od nemoci, bude mít vždycky nějakou práci. No a to třetí odvětví jsou finance, investice, peníze. To je opravdu taky třetí nesmrtelný trh. A proto i když já jsem vlastně začínal tyhle videa a věděl jsem, že budu točit byť o velmi jakoby úzkém okruhu investic, financí, peněz, ekonomie, tak jsem věděl vždycky, si to nějakým způsobem ty lidi najde, protože, jak jsem říkal, finance, business, investice jsou nesmrtelné téma. Pokud si tedy nejsi jistý, tak zvol službu, zvol podnikání v některém z těchto odvětví. Ahoj, jak diversifikuješ brokery vzhledem k velikosti portfolia? Pokud jednou budete mít v akcích miliony, což většina z vás prostě budete, jenom je otázka času a složeného úročení, tak stejně mnohé z vás vlastně trápí ten limit 20 000 euro, což je takové to pojištění proti nějakému, řekněme, podvodu brokera, že vám ty peníze z těch aktiv broker vrátí. Nicméně za mě osobně se tímto hrozně trápíte. Já i kdybych měl v akcích 20-30 milionů, tak osobně nemám více než 3, maximálně 4 brokery. Důležitá za mě je spíše ta spolehlivost brokera, jo? Že to není žádná pofiderní instituce, že dělá všechno legálně, že má třeba v Česku pobočku, že má zde zaměstnance, protože to vlastně ukazuje, že ten broker je nějakým způsobem zainteresovaný v té dané zemi. Já nyní mám dva aktivní brokery, u kterých investuji, budu o tom ještě mluvit dále, ale i když se podívám třeba do svého okolí, tak i zde v podstatě lidi, kteří mají třeba akciové portfolio o hodnotě 1 milionu dolarů a více, tak těch brokerů opravdu nemají více než 3. Takže úplně bych se tou otázkou diversifikace a mít 9 brokerů, když mám v akcích třeba 5 milionů,
úplně netrápil. Jaké byly začátky na YouTube? Věděl jsi, že chceš dělat primárně Patreon? Začátky na YouTube byly opravdu těžké, protože YouTube je na rozdíl třeba do Instagramu nebo TikToku opravdu makačka. Samozřejmě záleží na jaké úrovni chceš YouTube a celkově videotvorbu dělat, ale pokud chceš být v 1% nejlepší, tak prostě musíš jako 1% nejlepších makat, jo? A to samozřejmě neplatí jenom o YouTube, to platí úplně, si myslím, o všech profesích nebo podnikáních. Já si pamatuju, že moje první video na YouTube jsem dělal 2 týdny po práci. V té době jsem ještě pracoval jako právník, takže po práci jsem dělal YouTube. Dělal jsem ho 2 týdny a vím, že za první týden, co jsem to video vydal, se na něj podívalo 56 lidí, jo? Takže takové byly začátky. Obecně z mého pozorování lidé hrozně podceňují, kolik musíte dát něčemu úsilí, abyste byli opravdu úspěšní. Dám příklad, jo. Když lidé začínají cvičit, tak si myslí, že budou cvičit 6 měsíců a budou vypadat jako Arnold. Nebo si myslí, že postnou 10 videí, 10, já nevím, fotek na Instagram a myslí si, že budou influencer a budou mu chodit spolupráce. A přesně takhle to není. Přesně jak jsem psal po tuhle fotku, kde jsem psal, že buďte připraveni dělat věci po nesmyslně dlouhou dobu, bez toho, aniž byste viděli úspěch své práce. To má za mě naprosto všechno a je to nějaká esence úspěchu ve všem, v YouTube, v podnikání nebo v zaměstnání. V té druhé části otázky, tak nevěděl jsem, že chci dělat primárně Patreon, ale viděl jsem už po několika měsících, že se to chytlo. Lidi mají tenhle způsob předplatného rádi, dává jim to smysl a prostě to prostředí pro ty investory tam je ideální. No a kdo jsem já, abych rozporoval, co se líbí trhu. Proč si odjel na Bali a jaké to tam je? Na Bali je fajn, je to takový ten kulturní šok, který přesně jsem potřeboval. A jak říkám, já rád investuju na západě, ale cestuju na východ. A proč jsem odjel? Odjel jsem proto, protože tak říkajíc potřebuji naostřit pilu, protože jsem se od minulého roku, od srpna, v podstatě nezastavil a cítil jsem, že potřebuji trochu zpomalit, načerpat i třeba nějakou inspiraci, protože byť jsem třeba minulý rok a tenhle rok měl úspěšný, protože jsem nějakým způsobem makal na těch pracovních výsledcích, to jde znát, tak samozřejmě vždycky si tohle vybere tu daň někde jinde, jo? Vždycky musíte něčím platit. Takže si to nějakým způsobem tu daň vybralo a poslední měsíce jsem na sobě cítil, že se mi nechtělo ráno vstávat z postele, jo? Nějaký půl hodinku jsem vždycky ležel, fakt se mi nechtělo. Možná to znáte taky, takže jsem vybral nejvhodnější čas, což je konkrétně červenec, a odjel jsem někde, kde to mám rád, jo, odjel jsem na Bali. A ono, i když pracuju tady, vlastně teďka je tady dopoledne a večer mám další 3 koly, tak i ta změna prostředí dělá strašně moc, protože já jsem většinu roku prostě v centru Prahy, kde to znáte, jo, doprava, lidi, všichni někam spěchají a i ta změna prostředí, byť tady pracuju, tak to není to samé, protože máte tady tu zeleň, jo? Vidíte tady ty lidi, kteří žijou jinak a obecně máte tady to sluníčko a tak dále, takže i obecně i ta změna prostředí, byť tady třeba pracuji, mě osobně pomáhá. Přes jakou aplikaci teď nejvíce investuješ? Aktuálně nejvíce investuju přes XTBčko, hodně tomu pomohlo i to, že DEGIRO v podstatě den ze dne odstřihlo českého investora investování do ETF a člověk to nějakým způsobem musí řešit. Primárně do ETF, který investuju nyní teďka, a obecně upřímně mě úplně to chování toho DEGIRA dost zklamalo, když jsem viděl, jak třeba nechtěli tu situaci vůbec řešit, ta komunikace a tak dále, a vypadá to, že do budoucna se to nějak ani nevyřeší. Proč XTBčko je z toho důvodu, že spolu přes více než 2 roky spolupracujeme, takže mám nějaký ten vhled do toho managementu, jo, znám ty lidi, kteří to vedou, vím, jak je ten český trh pro ně opravdu důležitý, vím, že tady mají pobočku, vím, že prostě tečou ty peníze z centrály sem, aby to XTBčko zde šlapalo, jo, a samozřejmě ty peníze nechtějí utopit nějakým způsobem nadarmo, ať se podíváte na to množství akcí, které dělají pro české investory, ať se podíváte třeba na Jardu Brichtu, kterého mnozí z vás znáte na XTB kanále na YouTube, každý den se na něj díváte, jo, takže všechny tyhle věci mi říkají, ano, XTBčko je tady zainteresováno, ano, dělá tu práci pro investora, tedy já jsem, dá se říct, v klidu, když jim i nějakým způsobem svěřím svoje peníze a budu přes ně obchodovat, protože byť si myslím, že v podstatě DEGIRO nebyl špatný broker, tak to, jak se zachovalo k českému investorovi, mě zklamalo. Takže jsem se rozmýšlel, co dál, a zvolil jsem primárně právě XTB i právě pro tyhle důvody. Píšou ti více holky teď, když si více známý, vychází slunce na východě?
Nepřemýšlel jsi někdy, že bys založil vlastní poradenskou firmu s klasickou multilevel strukturou? To je ve skutečnosti hrozně dobrá otázka, protože jsem nad tím přemýšlel, ale nejenom jednou. Ale došel jsem k závěru, že člověk nemusí vždycky dělat to, aby maximalizoval vlastně svůj zisk. A i když vím, že finálně by mi třeba tahle firma vynesla daleko větší zisky, daleko více peněz než to, co dělám teďka, že točím tady YouTube videa, dělám Patreon a další věci. Proč by to vyneslo více peněz? Protože vždycky máte určitou hru, kterou hrajete, a vždycky ta hra má nějakou určitou maximální úroveň, jo? A abych byl úplně upřímný, tak za ty 3 roky, co dělám YouTube, jsem v podstatě svoji hru, tu YouTube, hodně vymaximalizoval, jo? Jelikož jsem v České republice a na Slovensku, tak nemám kam až se nějakým způsobem posouvat, protože na finanční videa se nikdy nebude dívat 150 tisíc lidí na každé video. Nedělám nějaké pranky, nedělám v podstatě nějakou extrémní zábavu, jo? Která by zajímala extrémní masy lidí. Takže já jsem hodně vymaxoval tu svoji hru. Ale nemyslím si, že nějaká multilevel struktura by pro mě bylo to pravé. A vysvětlím vám proč. Za prvé bych podle mě pomohl mnohem menší počtu lidí, než pomáhám teďka s těmito YouTube videí, což je pro mě hodně důležité, nějaká karma a tak dále. A za druhé, hrozně se mi nelíbí ten systém odměňování finančních poradců, kdy opravdu, já bych řekl, valná většina finančních poradců opravdu nerozumí investicím do hloubky tak, aby mohla někomu skládat portfolio, jo. A to odměňování na základě toho, že skládají portfolio klientům pomocí finančních produktů, které jim nesou největší provizi, ne pomocí finančních produktů, které by byly pro toho klienta nutně to nejlepší. A takových případů jsem opravdu já osobně už viděl desítky, jo, takže opravdu mluvím z vlastní zkušenosti a nejsou to bohužel ojedinělé případy. Když to shrnu, tak by to pro mě byla extrémně výnosná práce, ale vlastně to nemusím dělat, jo. Mám silnou komunitu na Patreonu, jede mi to dobře. Co se týče YouTube videí, mám nějakou sledovanost, mám vlastně zájem o sponsoring téhle videí třeba i na několik měsíců dopředu. A ne vždycky musí tedy nějakým způsobem člověk maximalizovat svůj zisk za cenu toho, že by zapřel sám sebe. Protože já se svojí práci se opravdu každý den dokážu na sebe podívat do zrcadla a chci, aby to tak zůstalo i do budoucna. Jak si vedeš na svojí cestě ohledně cvičení? Když jsi začal, jaký progres si udělal? Ale ono to nemusí být úplně vidět, ale já už cvičím skoro 10 let a přitom 5 let plus minus vypadám pořád stejně. Je to z toho důvodu, že to, jak si teďka udržu tu postavu, dá se říct, mi extrémně vyhovuje. Mám nějakých 180 cm, nějakých 80 kg a cítím se v tom prostě fajn. A já obecně mám posilovnu kvůli tomu, abych si spíše psychicky vlastně z toho dne odpočinul, jo? Ne kvůli tomu, abych šel soutěžit na Mr. Olympie. No a ten druhý důvod je, že hodně rád jím a kdybych pravděpodobně necvičil a nesportoval, nehýbal se, tak bych měl 100 kilo, protože moji kamarádi vám dosvědčí, že já dokážu opravdu jíst, dokud nepadnu, jo. Do bezvědomí, jak říká jeden můj kamarád, takže i proto. Vlastně posilovna, podnikání a cokoliv, co za to stojí, má vždycky nějaké hodně podobné znaky, jo? Stejně jak s posilovnou, podnikáním, studiem, zaměstnáním a tak dále. Když se chcete dostat na nějakou dobrou pozici, když chcete být kvalitní podnikatel, vydělávat klidně hodně peněz, to je jedno. Když chcete mít dobrou postavu, tak vždycky je tam důležitá disciplína, vždycky je tam důležitá konzistentnost a dodržovat nějaká pravidla hry. Ať už je to jíst kvalitně, ať už je to cvičit třeba 3x, 4x týdně, ať už je to se neustále zlepšovat. A strašně mi tyhle systémy, kde je vyžadovaná disciplína a postupný progres, vyhovují, jo? Proto mi i vyhovuje to fitko, protože je to něco, co se nedá koupit, jo? A proto to i dělám, proto mě to i baví v podstatě. Spousta vašich otázek se taky ptala na můj Patreon, vybral jsem tu hlavní. Naučím se díky tvému Patreonu vše od začátku a odpověď je jasně. Můj Patreon je přesně takhle vlastně seskupený a uspořádaný. Videa jsou rozděleny do 3 sekcí. Od videa pro naprosté začátečníky, jako například jak vůbec sestavit portfolio, jak vybrat broukra, v jaké mění investovat, až po ty pokročilejší věci, jako třeba jak číst finanční výkazy, jak analyzovat akci, jak na daně při investování, jak vypočítat
vypočítat férovou cenu za akci, abyste nepřeplatili a podobně. On je to vlastně, řekněme, takový nikdy nekončící kurz, který vlastně mixuje ty fundamentální videa, které jsem třeba teďka vyjmenoval, až po ty aktuální věci, co se třeba teďka děje, moje portfolio, do čeho investuju, aktualizace, novinky, na co se připravit, kde jsou příležitosti a podobně. Já jsem zjistil, že lidem hrozně vyhovuje ten předplatný model, kdy vlastně oni nemusí platit velké částky za jeden velký kurz nebo za nějaký 4-hodinový seminář, kde si sednete a polovinu času stejně nedáváte pozor a zaplatíte za to obrovské částky. A přitom ten můj Patreon je vlastně to samé za zlomek ceny. No a jak už jsem jednou říkal, tak lidi prostě poznají dobrou nabídku a proto ten Patreon má i takový úspěch, protože reálně to je dobrá služba. Čemu nejvíce přisuzuješ svůj úspěch v tom, co děláš? Já věřím, že pro úspěch, když to opravdu zjednoduším, tak musíte počítat se třema věcma. Ta první věc je, kterou jsem tak trošku nastínil, že je třeba dělat věci po nesmyslně dlouhou dobu, aniž byste viděli výsledky. Ta druhá věc je ta, že musíte pro tu danou věc obětovat více, než dokáže obětovat více lidí. No a ta třetí věc je mít štěstí. Nicméně já věřím, že připravený člověk dokáže jít tomu štěstí trošičku naproti, jo? Protože vidí na základě nějakých znalostí, zkušeností, příležitosti tam, kde vlastně ostatní lidé ty příležitosti nevidí. A já přesně tohle vidím i u svých známých, jo? Že vidí příležitosti tam, kde by jiní ty příležitosti neviděli. A je to opravdu na základě informací, konexí, ale samozřejmě zkušeností a znalostí. No a pak veřejnost těmhle všem věcem říká štěstí. Takže ano, myslím si, že určitý faktor štěstí je stejně třeba, ale dokážeš svou třeba tou tvrdou prací tomu štěstí jít naproti nějakým samozřejmě určitým procentem. Jací lidé ti vyhovují, s jakými lidmi si rozumíš? Já jsem zjistil, že nejvíce si rozumím s lidmi, kteří mají až určitou obsesi v tom, co dělají. A je úplně jedno, jestli hrajete fotbal, nebo třeba vyrábíte keramiku. A možná jste někdy s takovými lidmi taky mluvili a vlastně vidíte to nadšení, jo, v těch očích těch lidí, když o té konkrétní věci mluví. A taky víte, že z té konverzace dostanete mnohem více informací, než které byste zjistili třeba veřejně na internetu. Nebo možná byste zjistili, ale trvalo by vám to roky to zjistit. Takže takový lidé mě baví a taky si ultimátně s těmito lidmi pak rozumím. Jak mít větší hodnotu pro trh? Jak vydělat více peněz? Je nutné říct, že těch cest je hrozná spousta, ale ultimátně vlastně obecná pravdivá rada je ta, že se musíš naučit nějaké skilly, které jsou pro ten trh hodnotné. Nějaké skilly, za které ti dokážou ostatní lidé zaplatit. A těch skillů je hrozná spousta, jo? Ať od toho vlastně naučit se programovat, až po to dělat marketing a nastavovat kampaně třeba na Instagram a Facebook. A kdybych to měl úplně zjednodušit a chtěl jednu konkrétní, ultimátní, pravdivou radu, tak je naučit se obchod, naučit se prodávat, naučit se z začátku třeba prodávat cizí produkty. A když už budeš dobrý v prodeji cizích produktů, tak si vytvoříš svoji vlastní službu nebo svůj vlastní produkt a ten budeš prodávat. Aha, a teď najednou se naučil další skill, protože nyní už umíš prodávat a za druhé umíš vytvořit službu nebo produkt, který vlastně ten daný trh přijme. Jo, takže vlastně začneš ty určité skilly, ty dovednosti dávat na sebe. No a za třetí se třeba naučíš vést lidi, za čtvrté se naučíš marketing a za páté, když už umíš všechny tyhle věci, tak nemůžeš zůstat chudý. Sranda je v tom, že čím více se těchto věcí naučíš a začneš je skládat na sebe, tím více peněz začneš vydělávat. A všechno začalo tím, že ses naučil prodávat jednu věc lidem. Řeknu ti zase příklad z mého okolí. Můj kamarád teďka začal dělat obchodníka, začal prodávat jedno co, ale určité věci a měl strašný strach z toho, že ho lidé začnou vlastně odmítat. A já jsem se mu snažil trošku změnit tu perspektivu, kterou měl z toho odmítnutí. Řekl jsem mu, hele, pojďme se zamyslet nad tím, co se stane, když ti lidé řeknou ne. Protože vlastně, když se nad tím zamyslíte, obchod, prodej nemá žádný downside, má jenom upside, protože když ti lidé řeknou ne, tak zůstaneš na stejné pozici, v jaké jsi byl předtím. Ale když ti řeknou ano a ty tu věc prodáš, tak vyděláš peníze, očividně. Dost mu vlastně tahle změna perspektivy pomohla a vlastně pomohl se mu pochopit, že vlastně nemá co ztratit a třeba vám tohle pomůže taky. Jaký jsi měl vztah k penězům v období 15 až 20 let? Co děláš v pátek večer a piješ alkohol? Ale ten vztah k penězům jsem měl úplně stejný, jaký mám teďka, protože
jsem si vždycky všechny peníze musel vydělat sám. Vím, že to není lehké vydělávat peníze a už vůbec není lehké vydělávat hodně peněz. Takže jsem nikdy tyhle peníze neutrácel za hlouposti, to dělám i teďka, je jedno, kolik vydělávám. A snažil jsem se ty peníze investovat. A co dělám v pátek večer? No, jelikož už mi je 30, tak buď pracuji, jdu do fitka, a nebo jsem někde venku, ale obecně, když se bavíme o alkoholu, tak piju fakt jako hodně zřídka a to z toho důvodu, že hlavně to má fakt velký vliv na moji efektivitu, na to, jak přemýšlím, nedokážu se tak dobře rozhodovat a obecně se mi nepracuje dobře, když den předtím piju. Takže jsem si jednoduše vyhodnotil, že ve většině případů mi prostě pít vlastně alkohol se mi nevyplatí a piju vlastně jenom v momentech, kdy se to vyplatí, kterých ale není moc. Jaký je tvůj materiální sen? Hele, úplně žádný. Já fakt přísám bohu, že se mě na to hrozně lidí ptá. Ale já vlastně jako nemám, co bych si jako nyní jako chtěl nějakým způsobem koupit. Oni mimochodem zjistili, že pro lidi je lepší, když si tu danou věc ví, že si ji můžou dovolit, že ta radost z toho je vlastně úplně stejná, než když si ji dovolí, tak ta radost trvá, ten dopamin trvá kratší dobu, jo? Takže za mě vlastně mi stačí, že vím, že si můžu to auto koupit, že si můžu koupit nějaké věci do bytu a tak dále, než že bych je tam nutně kupoval, jo? Možná to zní trošku divné pro většinu lidí, ale pro mě opravdu to, že ta možnost, že si to můžu koupit, je vlastně důležitější, než že si ji koupím, protože ve výsledku vím, že by to trvalo jen nějaký určitý čas, ta radost té věci, a taky prostě nekupuju a radši ty peníze dám buď do investic nebo do nějakého svého podnikání nebo do nějakého, řekněme, mého skillu, který se chci naučit. Protože v začátku, když jsem byl mladší, tak samozřejmě jsem se všechno učil sám, tou, řekněme, těžkou cestou, pokus omyl a tak dále, ale nyní si vlastně už platí mentory, jo, protože když si zaplatíš člověka, který umí obchod, který umí marketing, který umí dělat software, jo, sice mu dáš třeba poměrně hodně peněz, ale ten člověk ti ušetří měsíce života, jo, to je úplně neuvěřitelné. Zrovna teďka jsem mluvil tady na Bali s kamarádem, který má vlastně agenturu, který zaplatil za coaching 350 000, jo, 350 000 za 6-týdenní coaching od člověka, který je nějaký top 7 v tom oboru, ve kterém je on. Byť je to extrémně hodně peněz, tak on, jelikož dělá samozřejmě tržby v řádech milionů korun, tak ví, že se mu to jako za 2 měsíce, za měsíc se mu to know-how, které dostane, vrátí, jo. A to samé nyní třeba dělám já. Vlastně mě co jediného zajímá je vlastně ten progres, postupovat. Kam vlastně dokážu tu věc posunout z té sedačky, z toho gauče, jestli se podíváte na moje první video. Tak jsem měl mikrofon prostě za 500, na sebe nastavené v podstatě normální světlo z lampy a natáčel jsem na mobil, jo, a byl to sice iPhone, ale iPhone 11. A mě zajímá ten progres, kde dokážu tu věc posunout právě z toho určitého momentu před necelými 3 roky. A když se podívám na rok zpátky, kde jsem byl, kde jsem teďka, tak ten progres vidím. Takže jsem spokojený. Kdybych ten progres neviděl, tak bych byl nervózní a dělal bych všechno pro to, aby ten progres byl. Zároveň věřím, že teďka jsem třeba ve fázi, kdy dělám YouTube videa, Patreon a začínám další svoje projekty a je to určitá vlastně fáze života, jo? A věřím, že třeba za dalších 5-10 let pravděpodobně ta fáze bude úplně jiná. Třeba nebudu ani pracovat tolik, třeba nebude pro mě práce číslo 1, to, co dělám, čemu dávám ten největší fokus, a třeba to bude úplně něco jiného. Takže hodně i věřím v to, že člověk má určité jakoby životní fáze, ve kterých se zaměřuje na určité věci, protože třeba já, když se podívám na 5-7 let zpátky, tak pro mě bylo velmi důležité třeba studium, dostudovat práva, bylo pro mě velmi důležité fitko a teďka v podstatě tyhle věci jsou, řekněme, na druhé koleji. A samozřejmě na tom to jde znát, že tam, kde máte ten největší fokus, tam se nejvíce člověk vyvíjí. Jo, pro mě je teďka nejdůležitější práce a ten posun v té práci je obrovský. Ale zároveň třeba není takový posun ve fitku, není posun v jiných oblastech života. Ale tak to prostě je. Já obecně na work-life balance aspoň v téhle fázi života jako nevěřím. Věřím, že tam, kde dáváte maximální fokus, tam to roste, ale bohužel ostatní věci jsou minimálně lehce zanedbávány. Proč máš vlastně Patreon? To tě nemohou živit investice? No, ve skutečnosti by mě moje investice už živit mohly v tenhle moment, ale pokud bych měl odpovědět na tu otázku tak, jak byla položená, aspoň mířená, tak vlastně je třeba si říct, že já dělám extrémně úzce zaměřené videa pro ne masu lidí. Takže už z začátku mi bylo jasné, pokud člověk
přemýšlí pár měsíců dopředu, což já se vždycky snažím, to je jedna z výsad investorů, jo, myslet několik let dopředu, a to samé člověk dělá i v podnikání, v zaměstnání, v životě. Jsem věděl, že mě to ad revenue, ty reklamy z YouTube, nemůžou nikdy živit. Jen pro vaši představu, nyní třeba reklamy z tohle kanálu, které jsou v rámci tohle videa, pokryjou asi práci jenom editora. Jo, takže jenom z reklam YouTube videí je pokrytý editor, nic víc. Nevydělávám z toho v podstatě ani korunu, pokud bych měl brát samozřejmě jenom reklamy z YouTube. No a bylo jasné, že pokud mám vyměnit kariéru advokáta, kterým bych už teďka byl, za nějakého v vozovkách YouTubera, tak mě to v podstatě musí uživit. Ono je to vlastně stejný princip, jako když fitness YouTubeři dělají jídelníčky, když všechny podcasty mají polovinu podcastu za paywallem, když máte bankéře v bance, který vám skládá portfolio z bankovních finančních produktů, když máte portfolio manažera, který dělá wealth management třeba, který nějakým způsobem se stará o vaše peníze ve fondu, nebo když máte finančního poradce. Všichni tyhle lidé se neživí investování. Všichni tyhle lidé se živí tím, že poskytují určitou službu trhu. A pak se vlastně rozhoduje, jak ta služba je kvalitní. Když je to dobrý portfolio manažer, je to dobrý bankéř, finanční poradce, to tak pravděpodobně se velmi dobře uživí. No a pokud to není dobrý finanční poradce, bankéř a tak dále, pokud ta služba není dobrá, no tak se prostě neuživí. Ten trh vždycky o kvalitě a úspěšnosti toho člověka rozhodne. Já se moc těším na vaši zpětnou vazbu, co si vlastně o téhle, řekněme, upřímné sérii myslíte, jestli vám tohle nějakým způsobem pomohlo, něco vám to dalo, třeba změnilo perspektivu na nějaké věci. Napište mi to do komentářů, moc rád si to přečtu. No a pokud byste se chtěli o investování dozvědět něco více, chtějte se přijat naší více než 5000 komunitě investorů na Patreonu. Budu se tam na vás těšit. Link se vám nechal v popisku videa. Mějte se.